Rok 2020 je za náma. Co si budeme říkat, nebyl to jednoduchý rok. Stala se spousta věcí, všeobecně je ten rok vnímán jako hodně negativní. Nicméně pro mě osobně to byl rok příjemných změn a několika dosažených cílů, o které se s vámi teďka chci podělit. Hned začátkem únoru jsme byli na dovolené v Barceloně, což je místo, kam jsem chtěla už dlouho jet a jsem hrozně ráda, že se mi to ještě podařilo před tím lockdownem. Potom v květnu jsem dala výpověď z práce, což je něco, nad čím jsem hodně dlouho uvažovala, možná i několik let. A kdy jindy je ta nejlepší chvíle, než uprostřed pandemie a zblížící se ekonomickou krizí? Samozřejmě měla jsem z toho velké obavy, nevěděla jsem, co bude. Ale cítila jsem, že nastal ten správný čas, tak jsem to prostě udělala. A zjistila jsem několik věcí. Zjistila jsem zaprvé, že se dokážu uživit podnikáním a že podnikání na volné noze mě baví, protože si můžu řídit svůj vlastní čas a hlavně můžu pracovat v klidu z domova, z domácí pracovny. Za druhé, zjistila jsem, že to, co mě baví, to, co 2 roky už mám jako koníček a čemu věnuji tenhle YouTube kanál, mě může i živit. Za třetí jsem taky zjistila, že když je potřeba, tak se dokážu i sama ostříhat. Takže pokud pominu všechno, co se téhle pandemie týká, pro mě osobně rok 2020 nebyl zas tak špatný. A jak jinak ho lépe zakončit, než shrnutím toho, co se povedlo, co se nepovedlo, a taky možná trošičku plánováním toho, co nás čeká dál. A budeme plánovat hlavně, co se týká tady tohohle kanálu, protože tenhle YouTube kanál je pro mě jedna z věcí, které jsou na dobré cestě. Za poslední rok vás tady přibylo 1400. Což je úžasné číslo vzhledem k tomu, že jsem vypublikovala pouze 17 videí. To je 1,5 videa měsíčně. Znamená to mimo jiné to, že vás tohle téma baví. Se chcete učit, že vás zajímá, jak točit videa, jak je stříhat DaVinci. Za druhé, to pro mě znamená, že to asi nedělám úplně blbě a že ty věci podávám srozumitelně. Tak doufám, že se mi to bude dařit i dál. Co se týká plánů do příštího roku pro tenhle kanál, oni jsou v podstatě stejné jako předchozí 2 roky, ale zatím se mi to nepodařilo nikdy dodržet. A to, že bych chtěla publikovat 1 video týdně. Některá z nich budou o střihu videí, o natáčení, některá možná budou další recenze a některé budou prostě něco, co mě napadne a co zrovna budu chtít natočit. A jak říká jedna youtuberka, kterou sleduju, tak důležité je tvořit obsah nejenom pro lidi, ale i pro sebe. Takže já si zavedu takové pravidlo, 1 video pro vás, 1 video pro mě. Já myslím, že 1 video týdně je takový úplně základní cíl, který by si měl dát každý youtuber, který to myslí se svým YouTube kanálem vážně. A to ostatní prostě přijde časem. Takže 1 video týdně pro tenhle kanál, příští rok začínáme v lednu. Co se týká dalších plánů, tak v příštím roce bych ráda předělala pracovnu. Hlavně z toho důvodu, že už mě docela bolí záda z toho neustálého sezení u počítače. Začala jsem chodit na fyzioterapie, začnu zase cvičit, což jsem taky v tom uplynulém roce trošku flákala a nejenom proto, že byly zavřené gymy. Ráda bych pořídila polohovací toly a vybavila tu pracovnu ergonomicky, tak aby se nám v ní pracovalo dobře. To je něco, co bude chviličku trvat, takže prozatím ty videa budu natáčet tak různě, možná stihnu i víc vlogů, protože nebudu zavřená doma. A druhý důvod, proč chci předělat, je, abych snížila takovou tu překážku k tomu natáčení těch videí. Protože přece jenom připravit místnost na natáčení nějakou dobu trvá. Pak ještě člověk musí připravit sebe, pak si musí ještě přečíst své poznámky, aby věděl, o čem chce mluvit. A ono, ta hodina uteče jako voda. A když potom natáčíte třeba až večer, tak se to může protáhnout, jste unavení. A já bych tu dobu té přípravy chtěla co nejvíc zkrátit. Já bych chtěla prostě, abych mohla jenom zapnout připravené světlo, zapnout připravený foťák a začít natáčet. A tím pádem budu moct ty videa dělat častěji, rychleji a možná i lépe. Jedna z věcí, které bych se příští rok chtěla věnovat, jsou kurzy. Já jsem dřív na svůj YouTube točila taková delší výuková videa, která vám krok za krokem řekla, jak určitou věc používat, konkrétně DaVinci Resolve. Já bych tomu ráda dala lepší strukturu, lepší pořádek, lepší flow. Připravuju kurzy o střihu videí, o natáčení videí, ještě vám neřeknu konkrétně, o čem ten kurz bude, protože oba ty kurzy jsou tak na 50% rozpracované a on se to může ještě malinko posunout. Nicméně aspoň jeden z těch kurzů bych chtěla do prázdnin 2021 spustit. Poslední věc, které bych se chtěla věnovat a souvisí s tímhle kanálem a se střihem videí, jsou videa z dovolených. Já mám na svém disku dovolené od roku 2017, na které jsem ještě úplně nesáhla. Teď koncem roku jsem si koupila licenci na DaVinci Resolve studiovou verzi, k tomu novou klávesnici pro střih videa Speed Editor. Ty záznamy z dovolených, kde člověk má spoustu materiálu, který potřebuje projít,
tak je to super věc, na které se může ten Speed Editor naučit používat a vyhodnotit, jestli vlastně je to dobrý nástroj pro práci v DaVinci Resolve. Já teda věřím, že ano, když ho vyvinuli sami vývojáři DaVinci, ale člověk už má prostě svůj pracovní postup, svoje klávesové zkratky a tohle je zase učení se něčeho nového. Ale jak jsem říkala ve videu o klávesových zkratkách, někdy je dobré ten odpor k tomu naučit se něco nového překonat, protože vám to rozšíří obzory a mnohonásobně vám to pak zjednoduší práci. To je, co se týká plánu pro tenhle YouTube kanál, pro příští rok, zatím všechno. Já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně, do příštího roku vám přeju jenom samé úspěchy a uvidíme se u dalšího videa. Čau.